вечера бих дори да се седна да спя за тук. Začnu básní v próze. Jmenuje se Otravná pohádka pro otravná pachovátka. Byl jednou jeden, ale brzy umřel. A dobře mu tak. Byla s ním otrava. Taková otrava, až i on sám na tu otravu umřel. Když ho našli, byl celý zelený. To je otrava, pravil zřízenec. Tady už nemáme co pohledávat, pánové, obrátil se ke svým kolegům. A zase odešli. A dobře udělali, protože jen odešli z domu, zřítili se schody. Jen tak, a byli by všichni zahynuli. Ten dům už byl taky skrz naskrz prolezlý otravou. Stejně jako všechno v tomhle městě. Všechno je tu zelené, všechno spadne a všichni zahynou. Ti pánové od sanitní služby taky. A dobře jim tak, je s nimi otrava. A dobrou noc, milé děti. Dny míjejí a teď je snad pondělí, čtvrtek nebo sobota. Míjejí mne a já jsem rád, že je nemusím počítat do svého života. Tyhle ty chmurné průjezdy je konec léta, řekněme, že večer je dnes vlahý, však zavraty domů žiletkář chvěje se, nepije nahý. Ach, tyhle chmurné průjezdy. Je tady tma a smrad a špína. Jaký pak div, že dívenky raději chodí někam jinam. Někam, kde šťastný, že tam smějí doprovodit krásné pány. Pošťuchují se, dovádějí a s břitvou na krku se smějí. Netuší, že jsou podřezány. Je konec léta. Řekněme, že večer je dnes voný. Ozve se smích a žiletkář se leká. To jsou oni. A odplivne si v zápětí. Tohle, že jsou mé oběti, jdou tudy dnes již po třetí. Nemám proč, jsem však unaven. Léto snad nikdy neskončí. Snad tedy skončí aspoň tenhle den. Již ozývá se ječení hospodyní, které nyní proklínají svou pečení, zatímco jiné pilně kvílí nad tím, co právě navařili. Už je to tak. Den končí, snad nebude na co vzpomínat. Trumfy. Když jsou trumfy srdce, řezníky mi pleská okrvavý mramor.
žaludy, když jsou trumfy, srdci se krmí prasata. Kule, když jsou trumfy, všude všecko bzučí, jak mouchy u koryt, jak mouchy na čpalky. Je třeba skrčit se, skrčit, a to je konečně dobrý důvod k tomu, abychom z hospody chodili domů po čtyřech. Nu. A listy, když jsou trumfy, tu všecko se změní. Tak najednou, jako kdyby se nezměnilo nic. Rozumíš tomu? Všecko je tu a pryč. A cesty šustí a vzpomínka na nedožitý život ještě dlouho voní, jak list rozemnutý v prstech. Odněkud někam. Odněkud někam nesen, prožívám sen či nesen. V šeru a plískanici vlak brzdí ve stanici. Tady to není, na té příští vystoupím nebo nevystoupím. Na povědomém nástupišti tři oprýskané rzivé sloupy. A najednou tam stojím. Kufr v mé ruce je cizí. Stojím a koukám za vlakem, jenž mizí. A prší pouze na mě. Na tomhle nádraží prší tak bezvýznamně, až mě to uráží. Kde jinde? Tady. Kde jinde končím, protože je konec. Kde jinde skončit než na konci. O jejich Bože, žil jsem, jako by nebylo věžných pralesů, lidožravých dveří a zářijových paviánů. A teď to na mě přišlo, cítím, že je konec. Vím, že konec ještě neznamená všecko, ale já dobásnil, ačkoliv nádraží je hned vedle. Pro mě všecko končí v tomhle hotýlku. A to je všecko, zeptám se, nevím koho. Ano, všecko, jako by zněla odpověď. A to je konec, zeptám se. Ano, konec zní trpělivá odpověď. A dál už nebude nic, zeptám se. Ne, dál už nic zní odpověď. A proč tedy to všecko nezeptám se? Je do hajzlu. Nezazní odpověď. Ach, jejich Bože. Nebylo toho moc. A teď zas třeba trošku humoru. Dobrá rada. Jednomu Bedřichovi se udělala na nose nepříjemná vyrážka. Neškrábej si to, nabádala jej starostlivá matka, nebo špatně dopadneš. Bedřich však neposlechl a dál se škrábal na nose. Škrábe se, škrábe a najednou kouká, nos je pryč. Upadl. Upadl i s nepříjemnou vyrážkou. Tak vidíš, zaradoval se Bedřich. Vyrážka je pryč. A odešel dolů do hostince, aby to oslavil. Nos však se zakutálel pod skříň a odtud se vyrážka šířila po podlaze.
Starostlivá matka začala podlahu drhnout, aby nepříjemnou vyrážku odstranila. Drhne a drhne a najednou bác prodrhla podlahu naskrz a propadla se o poschodí níž, zrovna do hostince a zrovna na svého synáčka. Naštěstí se jí nic nestalo. Bedřich se však náhlého zjevení starostlivé matky tak polekal, že spadl ze židle, dopadl na zem a bylo po něm. Tak došlo na matčina slova. Zlý pes. Jednoho jiného Bedřicha kousl zděděný pes. Tak tedy Bedřich odvedl psa na hřbitov a přivázal ho ke hrobu zesnulého strýčka. O půlnoci však se rozlícený strýček zjevil v roztrženém rubáši a pravil: jestli si, milý Bedřichu, Aristotela okamžitě neodvedeš, přivážu ti ho zítra v noci k posteli. To řekl a rozplynul se. Byl to jen sen, řekl si Bedřich. Další noci však strýček opravdu přišel a opravdu zlého Aristotela přivázal k pelesti Bedřichovi postele. Tak to ne, řekl Bedřich. A hned ráno pospíchal na hřbitov, aby psa uvázal k strýčkovu náhrobku. Rozkacený strýček psa v noci znovu přivedl a znovu ho přivázal k pelesti. A Bedřich časně z rána spěchal se psem na hřbitov, tak ti dva běhali sem a tam a přivazovali psa k náhrobku, k pelesti, k náhrobku, k pelesti, k náhrobku a tak pořád. A kdyby byl pes nepošel, běhali by tak dodnes. A jiný Bedřich byl zcela náhle oběšen. To se stalo tak. Město, ve kterém ten Bedřich bydlel, dostalo novou šibenici. Všichni se na ní chodili dívat, protože se o ní psalo v novinách. Bedřicha sice vůbec nezajímala, tak jako nezajímala nikoho. Ale řekl si jako všichni. Přece jen se raději půjdu podívat, protože kdybych nešel, řeklo by se, že se bojím šibenice, protože nemám čisté svědomí, že ano. Ale já se nebojím, nemám proč. A řekl si, mé svědomí je jedno z nejčistších, mohu tedy směle přistoupit blíž než mnozí. Ano, já přistoupím blíž než ostatní, abych dokázal svou bezúhonnost. A šel a přistoupil blíž a ještě blíž a ještě blíž a ještě. A potěšen svou zmužilostí zlehka poklepal nehtem ukazováčku na hladký bukový trám. To neměl dělat. Dozorci nabili dojmu, že Bedřich ten krásný nový nástroj hodlá poškodit a vyškolení k takovým případům hbitě popadli podezřelého a šup a ryc a pic a již se milý Bedřich houpal k velkému překvapení celého města. Jednou, jen kousek od nádraží potkal ženu v lidovém stejnokroji se dvěma kufry. Byla zřejmě v nesnázích, přistoupil k ní. A vše se seběhlo tak rychle, že se nezmohl na slovo. Okamžitě zatčen, odsouzen a propuštěn z výkonu trestu stál, zcela ohromen, před nádražím a hleděl na všechno to hemžení kolem. Chrám hořící hory. Dobouřila bouře, už jen vánek vál.
všude plno kouře. Kde pak se tu vzal ošklivý ten dým? Přinesl ho Rým. K čemu je mi Rým? Však já dobře vím, že je to jen hloupost, nepotřebný krám. Hle, přede mnou chrám nečekaný. A v dáli třeba hora, z níž se kouří, hořící hora třeba. Je to tak jedno, jestli hora, nehora, hoří, nehoří. Jestli dojdu, nedojdu tam, či onam. Tak jak bouře dobouřila, dohoří hořící hora, je mi to lhostejné, lhostejný kouř i oheň. Lhostejný i ten chrám, lhostejná je mi báseň. Lhostejný jsem si sám. Nic. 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 A nic. To je tvůj díl. Smíš ale závidět. A to ti musí stačit. Věř, je to pro tebe víc, než si zasloužíš. Tolik o bohatství. A tolik o kráse. Nic. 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 To je tvůj díl. Ale smíš se tím trápit. A to je mnoho. Nemáš nic, nic a na nic už nečekáš. A to je tvoje štěstí. Tolik o štěstí. Večerní slunce. Uprostřed loňského léta došel jsem tam. Došel jsem tam, kam jsem došel, to znamená sem. Do předloňského města. Léto je loňské město, předloňské. A vše to působí tak dávným dojmem. Žena ve dveřích domu, do něhož jednou vstoupím jako domů, jako by na mne ještě ani nečekala. Večerní slunce tak divně svítí. Léto je loňské, město předloňské. Ale já už mám pocit, že je pozdě. Ano, je pozdě, už jsem přece žil. Však byl jsem přitom, bdím či sním. Vždyť je to jedno. Můj příběh skončí a já s ním. To jsou řeči. Byl jednou jeden, byl a dost. Proč o něm mluvit? On sám toho o sobě napovídal až. A to ještě koktel. Jeho samotného z toho brněla hlava, z toho koktání a ze všeho, co o sobě napovídal. A taky se styděl, takové to byly hlouposti, stejně hloupé jako on sám. Mluvme raději o někom jiném, dejme tomu o druhém. Ale to taky k ničemu nevede, to jsme zase tam, kde jsme byli. Ten druhý sice nekoktal, ale nic to nemění na tom, že byl a dost. Mluvme tedy o někom, kdo nebyl, abychom se dostali někam, kde jsme ještě nebyli. Nuže, jednou jeden nebyl. To už je přece jen trochu veselější.
Je to však jisté? Jak si můžeme o někom být jisti, že nebyl? Podle čeho poznáme, že nebyl? Podle toho, že nám o sobě nic nenapovídal? Že nekoktal? Neřekl vůbec nic? To by mohl být důkaz, a teď mě napadá, že by to mohla být také hlavní příčina toho, že nebyl. Pak tedy ale pozor, byl nebo nebyl, není to totéž? Představte si, až jednou o mně, o vás někdo řekne byl, neřekne na to někdo jiný, to jsou řeči. V nějakém městě, na břehu nějaké řeky, tak dlouhý život, život k nepřežití, život jak dlouhý den. A najednou je pozdě a já mám jít domů. A bojím se, jako se zlobivé dítě bojí večer. V nějakém městě seděl jsem celý den v pokoji s výhledem na nějakou řeku. Kryse tam strkali jako na útěku. Tak dlouhý život. Život k nepřežití. A najednou je pozdě. Jaké by to bylo stát se teď někým jiným a znovu prožít všecko, co jsem zapomněl. Prožili jsme mnoho z toho, co jsme prožili. Ach, co všechno my museli prožít z toho, co jsme žili. Prožili jsme se životem daleko, daleko, až sem. Jsme tedy tady, u tohoto stolku, v tomto hostinci. Takhle se vždycky všechny stolky vyklaly. A na všech náměstích zrovna pršelo. Takže já vám přečtu teď to, co by při trošce dobrý vůle třeba mohlo být považováno za přednášku. No, já nevím, uvidíte sami. Je to rozbor básně. Pokaždé, když jsem se pokoušel někomu vyložit smysl svých básní, nebo ho dokonce sám pochopit, zneklidnilo mě zjištění, že téměř každá připouští jen jeden jediný výklad. A to ten, že její smysl je přinejmenším dvojí. Dovolte krátký příklad. Báseň V šeru ze sbírky Včerejší den, vydané Mladou frontou roku 1989, má i s názvem 10 veršů, z nichž prvních 5 je celkem srozumitelných. V šeru okna se rozsvěcují, řezník stahuje roletu a v uličce nejisté kroky. Tyto verše vyjadřují asi toto. Je večer, stmívá se básník, třeba já, kráčí ulicí. Okna se rozsvěcují, řezník stavuje roletu a básník zaslechne z boční uličky nejisté kroky. A nyní přichází méně srozumitelná část básně. Včerejší ženy, poznáváte mne? Jsem to já? Jsem to ještě já, pane? Nejasný je hned první verš této části.
včerejší ženy. Je možno jej chápat buď jako pokračování posledního verše předešlé části, nejisté kroky včerejší ženy, z čehož by vyplývalo, že kroky, které básník zaslechl z boční uličky, byly kroky včerejší ženy, nebo jako oslovení včerejších žen, v kterémžto případě by význam dalších veršů, to je závěru básně, byl takový. Básník se táže včerejších žen, zda ji poznávají, zda on básník je on básník, zda je to ještě on, kdo je on básník. K tomu však jakoby nepřiléhal poslední verš. Proč by básník oslovoval včerejší ženu pane? Jsou tu dvě vysvětlení. Buď je básník tak opilý, že považuje včerejší ženu za pána, nebo, což je pravděpodobnější, je včerejší žena dnes mužem. Včera paní, dnes pán. Nabízí se však i jiné řešení. Básník zaslechne z boční uličky nejisté kroky včerejší ženy, možná dnešního muže, a zároveň z jakéhosi důvodu obrátí mysl k Bohu. Pak by závěrečné čtyři verše znamenaly toto. Básník se táže pána, to jest Boha, zda on, Bůh, poznává jeho básníka, zda on básník je ještě on básník. A poslední možnost? Básník se na svou současnou totožnost vyptává kolem jdoucího muže, stejně náhodného chodce, určitě někoho, s kým není důvěrně znám. Proto jej oslovuje pane. To vypadá dost pravděpodobně, stejně jako to, že se básník táže jen tak, z jakéhosi snad jen v tom okamžiku zjevného důvodu, jenž v zápětí nenávratně pomíjí. Co k tomu ještě dodat? Profesor Voborník v předmluvě ke své metodice básnických výkladů praví, že nemůžeme-li do básně vniknouti, je toho příčina buď v nás, v naší necvičenosti, nesoudnosti a nedostatku potřebných vědomostí, anebo v básni samé, nebo také v nepříznivém poměru nás, jakožto členů jisté společnosti, k básníkovi. To všechno, hlavně to poslední, je můj případ. A v tomto zjištění je asi smysl mé básně Všeru a veškerých básní, které jsem kdy napsal. Snad proto jsou tak chmurné. To je všecko. Já nevím, jestli to byl vhodný přílepek k tomu, co jsem vám tady tu první polovinu recitoval, ale ať už byl nebo nebyl, tak teď teda je na řadě ta diskuze a kdybyste se chtěl někdo na něco zeptat, já bych se opravdu pokusil odpovědět. Jestli ne, tak ano, prosím. Kdybyste to básně mohl přečít znovu? Ano. Já ji přečtu rád v celku. Ona je opravdu velice zmatená a já jsem si toho sám všiml mnoha způsoby, ale takhle si můžete vzít jakoukoliv báseň. Já vám ji přečtu znovu. Báseň se jmenuje Všeru. Okna se rozsvěcejí, řezník stahuje roletu a v uličce nejisté kroky včerejší ženy. Poznáváte mne? Jsem to já? Jsem to ještě já, pane? Jenomže když vám to takhle přečtu, tak prostě akcentuju věci tak, abyste tu básen slyšeli tak, jak já jsem ji zamýšlel. Ale já ji můžu přečíst taky úplně jinak. A pak by to bylo přesně to, o čem jsem tady četl. Martina Pluháčka by vážně zajímalo, jak se dívám na
svůj zimohrádek a na básně, tedy ze 60. let. Jak jsem viděl, pár knížek jsem tady podepisoval, takže asi někdo z vás mě bude znát asi mé básně ze 60. let. Takže když vám tady teď čtu to, co vám tu čtu, tak asi je vidět, že to je prostě někde jinde a je to trošku jiná poezie. Což je způsobeno z části tím, že prostě uběhlo 20 let mezi mou poslední a předposlední knížkou a prostě není tu ten vývoj nějak vidět. Vypadá to, že prostě věci se změnily najednou. To ne, prostě došlo k tomu pozvolna, ale k tomu, jak já se na to dívám, tak Zimohrádek mám prostě nerad. Je mi trošku nepříjemný takovou dost křečovitou snahou prostě jako líbit se s těmi básněmi, nebo to není přesný, ale nebo líbit se sám sobě, prostě dělat ty básně hezký. To je něco, co se mi dnes už jako protiví. To neprotiví se mi to třeba u jiných, jo, ale prostě kdybych tuhle knížku mohl nějak škrtnout, zrovna Zimohrádek, kdybych ho mohl škrtnout tedy ze svého, dejme tomu, díla, tak bych to udělal na to tata a vůbec bych se nerozmyšlel. Ne tak třeba knížku první, to bylo Kam letí nebe, která je, zase když se na to nějak jako chladně koukám, tak je z mých knížek samozřejmě nejhorší, ale já ji mám docela rád, jo. Prostě ale jsou tam určitý názvuky toho, co vlastně dělám teď, je mi prostě bližší. No a ty ostatní knížky ze 60. let, no nejradši z nich sám mám tu poslední, to jsou Loutky. Tam je pár básniček, který jako ještě sám docela můžu číst. Víte, ono takhle. Jsou autoři, kteří si čtou s potěšením ve svém vlastním díle. Asi to taky není nic zavržení hodného, ale já prostě mezi ně nepatřím. A nějak pro mě, já vždycky mám nejradši, nebo prostě nejradši mám ty básničky, které buď zrovna dělám, nebo jsem je udělal před nedávnem, nebo ne, před moc dlouhou dobou. To ostatní trošičku, jako by už ani nebylo ode mě, prostě nemám k tomu už nějak dobrý vztah. Já nevím, je to vyčerpávající odpověď? Jo. On ještě k tomu Zimohrádku, to je prostě takovej jako přebujelej ornament, který už je mi na tom velice nepříjemný dneska. Víte, tohle to je různý, že jo? To, jak přímo báseň začne, no to ten spustný moment může být všelijaký, ale prostě on tohle to vlastně hezky pomenoval kdysi Jan Werich, který tedy mluví o sobě jako o velikém pytli, do kterého prostě hází věci do foroty a pak, když je potřebuje, jak je vytahuje. V člověku se prostě něco hromadí, že jo? A ten, vás bude prostě zajímat ten spustný moment, že jo? To je opravdu různý. Prostě říká se tomu inspirace nebo co. Může to být cokoliv. Ne? Ale jako takhle, jedna věc je asi zajímavá. Já vlastně nejsem schopný napsat třeba na posezení nějaký dlouhý text nebo tak. Věci nějak rostou, básně u mě roste, nebo ten určitý celek, který drží pohromadě, vyrůstá třeba skutečně z jediného slova nebo z několika slov nápadu.
A jsou to zpravidla věci psané jedním dechem. Potom delší texty, které dělám, jsou vlastně kaleidoskopický, jsou vlastně skládaný, jsou to montáže, koláže, teda z věcí přepsaných třeba ve větším časovém rozptylu, ale jo, to není určitě recept, protože každý je jiný, každý prostě dělá věci jinak, že jo, ale prostě já to dělám takhle. Víte, pochmurné, no, stojí to v tomto rozboru básně, který jsem četl, ale on sám, ten rozbor příliš pochmurný nebyl, víte. Prostě, já si myslím, že tady jsou prostě oba póly, ty básně jsou veselý, jsou smutný, jsou prostě takový i makový, jako je prostě každý z nás. Myslím, že nikdo není v životě jenom veselý nebo jenom smutný. A když je, tak jako něco není v pořádku. Že to je. Prostě já si nemyslím, že bych psal básně jenom chmurné. A pakliže v některých těch básní tenhle ten moment převládá, tak zase v jiných tedy je pravý opak a ono se to nějak vyrovná. Jako já vím, že třeba v uplynulých 20 letech tu byli básníci, kteří psali pro peníze, protože se jim to prostě vyplatilo, ale dneska to určitě ne. Takže prostě to nevím. Ale jestli tedy potřebuje básník čtenáře, jestli myslí na čtenáře, no zase jak kde, no, a jak kdy. Ale především je to určitý ventil, báseň je taky určitý prostředek, já nevím, duševní hygieny. Prostě potřebuje člověk psát, protože potřebuje psát a jako věru nemyslí vždy na čtenáře, to ne. No tak pak to prostě buď pro čtenáře je, nebo není, tam ještě musí nastoupit nějaká selekce, ještě další výběr, další. Takový ventil, nebo takový probude, ještě o něm neřekne. Ano, je to prostě duševní hygiena. Prosím. Takže... No s panem Seifertem jsme měli společnou ohromnou věc a to je asi poezie, ale... No já nevím, my jsme se třeba teda viděli jsme se, napsali jsme si v životě pár dopisů. Já myslím, že jsem nikdy nebyl ani nějak jako autor na něm závislý a domnívám se, že ani on na mě. No a potom jste říkala, abych něco řekl o sobě, ale to byste musela se ptat co, protože... O sobě já to můžu říct. Podívejte se, já vlastně celý život, tedy od svých první básničku jsem publikoval, bylo mi asi, já nevím kolik, 14 nebo tak. Já jsem, nevím, jestli štěstí nebo spíš smůlu, že tu básničku okamžitě publikovali, já jsem se hrozně nafouk a na dlouhou dobu se ze mě stal nejmladší publikující autor, což myslím není dobrý. Člověk by měl, než se odváží na veřejnost nějakou dobu asi zrát, jenomže vykládejte to někomu 14-letýmu, kdo se rozhodne, že bude básník, že jo, to prostě to je začarovaný kruh. Pak jsem prostě v životě měl různá občanská zaměstnání, bylo jich asi 50. Dělal jsem kdeco, kulisáka, betonáře, dělníka na stavbě, tesaře, reklamního agenta, dělal jsem u Cirgusu. Prostě bylo toho moc, u chemický injektáže, nočního hlídače, uklízečku. To se tomu ve smlouvě stalo, že jsem uklízečka. Uklízečka na hvězdárně. A tak dále, bylo to moc. Tak
Myslím, že skoro z každého toho zaměstnání bych mohl vyprávět něco zajímavého, co by bylo třeba trošku i o mně. Je toho moc. Za 2 roky mi bude 50, ani ne za 2 roky. A měl jsem to štěstí, že jsem prožil relativně klidný a šťastný život, zvlášť posledních asi 15 let bylo krásný. Dělal jsem, a zvlášť posledních 10 jsem dělal hlídače na Loretě a prožil jsem nejkrásnější roky svého života. Absolutní klidu a prostý svobody mezi hodnýma a zajímavýma lidma. Vděčím za to trošku tedy totalitnímu režimu, jsem dál nic dělat a je to tak. A někdy se mi prostě po tomhle období stejská. Ne, že bych ho chtěl vrátit se všim všudy, ale toho hlídače na Loretě bych chtěl dělat. No podívejte se, to je zajímavý. Já mám k Čejkovi velice komplikovaný vztah. No to byl Čejka, jako zvlášť tedy jako ku konci své kariéry, to víte asi, ne? Byl to vedoucí kulturního odboru, nevím, jestli to říkám přesně, na ústředním výboru komunistické strany, že jo? A když jsem se s Čejkou seznámil, tak mně bylo 18 a on byl, myslím, o rok nebo o 2 roky mladší. A dělali jsme tenkrát na brigádě. On, protože se nedostal na nějakou školu, nevím, už to přesně, ale dělali jsme spolu na brigádě v Praze na Trojském ostrově. Já jsem dělal betonáře a on dělal v betonárně, prostě míchal beton. Stavili jsme tam něco, čemu se říkalo velice krásně, říkalo se tomu sračkárna. To byly to prostě vyhnívací stanice pro kus Prahy, takový gigantický, takový dost megalomanský, o to něco příšerného. A já jsem se tam tedy seznámil s tímhle tím hochem, který začínal nějak psát verše, byl hrozně fajn, takový křehoučkej. Jednou dokonce mu tam utrhla transmise prst, že jo, jemu, on byl bez. No, pak jsme se zase pár let neviděli a když jsem dělal kulisáka v Tylově divadle, tak najednou, kdo tam nepřijde, taky dělat kulisáka jako Čejka. To bylo po letech a tohle už bylo, to bylo někdy po 68. už. A vzpomínám si na takový vám divný den, kdy za mnou ten Čejka přijde a říká: Ivane, já, člověče, asi vstoupím do SSM. Já na něj koukám jako na zjevení a on říká, oni mě nabídli, abych šel pracovat do Parku kultury a oddechu Julia Fučíka jako kulturní referent. A tenkrát nás teda řešil to nejenom se mnou, bylo nás tam u toho víc a já mu říkám slova památná, ale až budeš ministrem kultury, tak si na mě vzpomeň. Jo. Ale měla to být legrace. A on prostě zmizel z divadla a stal se skutečně tím referentem a pak začal jako prudkou kariéru, že ten vzestup byl teda rychlej, až skončil tam, kde skončil. A je fakt, že tedy napsal takovej román taky o tom, jmenuje se to Kulisáci, já tam vystupuju taky v tom románě, jako nejsem to teda já, jsem tam jako taková hybridní postava, jsem složen z několika jiných kamarádů, ještě teda je ta postava složena, ale jsou tam některý skutečný příběhy. Já, víte, tohle to se říká špatně, ono, když se k vám jako kamarád hlásí prostě někdo z UV, tak jako to není nejpříjemnější pocit. A on mě dokonce i 2x pomohl. Je pravda, že to bylo až v roce 89. A do té doby, když jsem ho jednou potkal, mě pravil, že mi nepomůže, že není žádný kamikadze, ale nebýt jeho, tak by byla v tom roce, ne, pomohl mi v roce 88, tak by v roce 89 byl nikdy, nebyl by vyšel ten včerejší den, ta sbírka poslední. A myslím si, že asi moje poslední knížka vydaná vůbec, protože já jsem měl už v loni vydat knížku v nakladatelství Práce a myslím, že už nevyjde prostě.
Ale to je zase kvůli něčemu jinému, že jo? Situace je taková, jaká je, prostě vydávání poezie, to tím se budou asi, to budou asi dělat jen blázni, že na tom se nedají vydělat peníze. No nic, tak tudíž to k tomu Čejkovi, že jo, když jsem ho prostě poznal, tak to byl nekomplikovaný, docela jako zajímavý, ale jak říkám, nekomplikovaný a takovej hodný chlapec a potom tohle. Ale já za to nemohu, přestože jsem mu tenkrát řekl, ať jde. Aha, tak já začnu od konce. No, já už nepřekládám, jo. Já jsem překládal vlastně z nouze. Celý ty leta, co jsem dělal hlídače, jsem si tím trošku přilepšoval, překládal jsem a publikoval překlady hodně tedy pod vypůjčenými jmény, respektive mi to někdo pokrýval, že ono bylo to hlavně pro rozhlas. A potom, hlavně v druhé polovině teda 80. let, už jsem tedy mohl, ne vždycky, ale tu a tam mě bylo dovoleno, teda, ale v rozhlase jsem teda mohl překládat pod svým jménem, i když byly i s tím veliký problémy. A takže já už nepřekládám, ale právě z toho překládání pro rozhlas mě zbyly takový básničky, který jsem si dával stranou a který se mi líbily. Z těch by měl letos vyjít výbor v klubu Přátel poezie a ve spisovateli. Bude to knížka, která se jmenuje Frc. A budou to tři typy textů, budou to přesný překlady a potom to, čemu já říkám překrady, což jsou tedy básně jako nebo texty volně vlastně dobásňovaný mnou, tudíž taková ještě trošku taková volnější parafráze a pak jsou tam tedy parafráze. Ta knížka bude už asi poslední knížka mých překladů, která vyjde a kterou budu dělat. Já teda budu překládat ještě prozu, mám připravený nějaký román od Peruce a tak, ale to prostě už je něco jiného. No a kdo je mým vzorem? Podívejte se, u nás má překládání opravdu jako velkou tradici a jako vysokou úroveň. U nás není lehký překládat. Ale těch velkých překladatelů je celá řada a já myslím, že je všichni známe. A jestli si někoho z nich já sám zvlášť oblibuju, tak by to byl asi Karel Čapek. A to pro takovou zvláštní práci s jazykem, která velmi zvláštní, jo, já nevím, on prostě tak podivně, jako by, prostě bere šedivá slova, že jo, a jako vznikají z toho velice zářivý, nádherný texty, ale to je Karel Čapek. Pak jsem jako překladatel měl rád tedy překladatel jiného typu, a to byl Josef Palivec. Toho jsem měl samozřejmě rád jako básníka a taky jako přítele. A jeho překlady z Valériho jsou prostě zázrak. To není jen tak prostě. No a počkejte, ještě jste se na něco ptal, nebo už jsem odpověděl na všechno? Jo. No, jak se k tomu stavím? No, mně se to líbilo, ale já jsem vlastně proto nehnul prstem. To byly texty, i když vlastně potom prochádím, ano, to byly většinou texty, jak ty, co si brali plastici, tak ty, který si vzal Chadima, myslím, jednou skupiny, který jsem prostě žádný hudbě nepsal. A oni si prostě zhudebnili básničky, které vycházely sami z datově. Až potom Chadima prostě přišel na takovou věc, že mi potřeboval prostě texty německý. No a tak já jsem pro něj psal německý básničky, ty byly psané na objednávku. A vidíte, já tady právě jednu z těch německých básniček mám. Ono myslím, není třeba umět moc německý, a to já taky neumím, jo. Aby bylo jasný,
prostě co ty básničky nebo co ty texty německý drží, prostě je to zacházení s němčinou jako s jazykem opravdu vzdáleným a jako je to prostě hra s tím jazykem. Já tady mám jednu takovou básničku, možná je krátká, ale přečtu vám ji proto, protože je tu čtyřveršík, na kterým si hrozně zakládám na konci. Am Feigenbaum, Herr Rosenbaum, spielt Geige, ist feige. Und dann geht nach Haus zum Schmaus, gebratene Geige mit Ohrfeige. A teď přijde to čtyřverší, kvůli kterému to čtu. První verš. Und der Hund. Jo, tak prostě ty texty prochádím, vypadají asi takhle. Navíc myslím si, že v Chadimově přednesu mají dost půvab, protože Chadima taky neumí německy. A tudíž říkal tak jako přijel z Německa, z nějakého turné po Evropě, přijel před časem Chadima a já se ho ptám, co tomu, jako, jak se mu to líbilo. On říká, no tak jo, bylo to pěkný, ale těm Němcům ti se to strašně líbilo. Jo, já když jsem zpíval, tak se válili smíchy po zemi. No, nutím a stále, podívejte se, já se teď jste těl do živýho, já se tím živím. Já jsem teď zaměstnán v Literárních novinách a dělám tam původní literaturu, to znamená prozu i poezii a musím to číst. A no, to je, já nevím, jestli to někdo z vás zažil, muset číst poezii, ale to je panečku. To je zlý. No, to s tím jsem se právě příliš jako se ctí nevyrovnal, protože Peterka byl člověk, který po mně teda skutečně 20 let šlapal. A to si na mě speciálně teda jako dával záležet. A prostě cokoliv jsem, já jsem tak ještě v 70. letech naivně, tak ve druhé polovině 70. let trošku zkoušel, jestli by to nešlo aspoň z překlady teda ve spisovateli a tak a samozřejmě vyprovodili ode všude, ale pak se ukázalo, že skutečně za vším byl tedy jako Peterka, tedy taky Skála, ale hlavně ten Peterka. Takže já na ní měl pěknou žízeň, že jo. A teď najednou taková příležitost. Prostě. Peterkovi vyjde kniha, ještě ke všemu neobyčejná přímo, že jo. Je to prostě opravdu knížka prachmizerná. A tak mě jí Honza Lopatka přinesl, ať to recenzuji. Jakože se to samo sebou rozumí, jo. Já jsem toho prostě nebyl schopný najednou. Přitom jsem si říkal, jak to, že nevíc, mizerný chlap jsem přece, to pro mě není problém někoho zničit, že, když chci. Ne, nemohl jsem, mně se to prostě nějak eklovalo. Tak jsem nakonec udělal něco, co, když na to zase ale jako nahlížím, tak to zase tak moc čistý není, že zase jsem udělal špinavou věc, ale v prvním momentě jsem si myslel, že přece jenom jenom, ono ještě ke všemu to v těch novinách vyšlo. Z básní, která to vlastně, nebylo třeba podávat žádný důkaz, že jo, ta báseň byla sama o sobě důkazem. A potom to mělo trošku špatný název, já jsem to nazval, já jsem jen přišel říct, že nepřijdu. Ale výtvarnici se to zdálo dlouhý, tak to zkrátila a nazvala to, já jsem jen přišel říct, že nechci něco, já nevím prostě. Já jsem chtěl jenom říct, že nepřijdu. Čímž ten vtip teda jako zmizel z toho, že? Tam občas výtvarníci dělají v novinách tyhle ty zásahy. Ono z výtvarního hlediska je to třeba lepší, že? Takže jsem propásl prostě svou příležitost, na kterou jsem číhal 20 let. Víte, to se prostě člověku stane. Ale čert ho vem, Petrku.
Myslím, že opravdu stačilo to, že vydal tu knížku, a myslím, že se tím opravdu znemožnil sám. Tam je ten moment, který je depresivní, a to je ten, že jako prostě existují tedy ti staří odběratelé této poezie, to znamená, že to opravdu vyšlo, protože si to tedy tisíce čtenářů objednali. No, mají to mít. No, podívejte se, občas se mi mohlo stát, že mě něco zaujalo, ale já se přiznám k jedné věci, ale to není vyhýbavá odpověď. Já jsem to moc nesledoval. Takže jako občas jsem někde viděl třeba básničku Žáčkovou, která třeba není úplně špatná nebo tak, jo, ale já jsem je opravdu nesledoval. Dlouhý leta jsem je nesledoval, protože jsem na to neměl čas, to jsem dělal prostě na stavbě a byl jsem unavený a na nějaký čtení nebyla nálada. A pak z určitý nějaký hořkosti, asi nějakého vzteku, to člověk nebral prostě do ruky záměrně, že jo, a pak už to zůstalo zvykem a prostě nečet jsem to vlastně skoro vůbec až do toho 90. roku. Dneska se k tomu trošku vracím a je zvláštní věc, jak se tyhle ty knížky stávají najednou třeba vzácnýma. Já to zachraňuji většinou na chodbě, jak se to tak vyhazuje ve spisovateli z mých kanceláří a nosím si to teda jak čelička med, tedy jako už jsem už v tom toneme v redakci, ale jako je to zajímavé, já si myslím, že je dobrý se do toho podívat a teď, když už teda jako, no nevím, no, nejsem si tím jistý, ale jako teď jsem teprve na to začal být zvědavý. Takže třeba někdy jindy vám na to odpovím, až to budu znát. Aha, já to asi neznám, ale můžu vám na to říct tohle. Podívejte se, ono i z velkých básníků je možný dělat poměrně špatný výbory. Jako já si myslím, že jsou takový machři, který ze Seiferta udělají špatný výbor. Jo, to určitě, to je možný. Tam je spousta věcí, Seifert psal hodně, ale v některých obdobích života to třeba nebyly zrovna ty největší věci, ale prostě je to obrovský básník a kdo mu teda takto poslouží, to je lotr. Tak já vám přečtu ještě jednu a to bude konec, jo? Ta básnička se jmenuje Lež. Když píšeš, tak lež. Lež jako věž. Ale co svěží, kteráž to leží? Neleží, kráčí, nekráčí, kráká. A mně je smutno, neboť se smráká. Smráká se smráká. A co dál? Vezmi ty lži a hned je spal. Ach, spal bych, ale kde a s kým? Lež si s kým chceš. Ach, ano, vím. Všecko, co chci, je rým a šprým. Tak to bylo všecko. A moc vám děkuji.